Vítám vás na mém kanále a zároveň i zpět v dalším díle ze série Grand Theft Auto 5. Dnes se tady vydáme s Trevorem na vedlejší misi s Kletusem a máme tady na programu lov. Tady po splnění této mise se vám zpřístupní lov i jako volná aktivita, kde si můžete něco málo přivydělat. S tím, že vlastně zastřelíte nějaké srnky. Fine and dandy, sir. You ready to hunt some elk? Beat satellite dishes. Lead the way. Oh, here you go. Now, put this in your mouth. A bad day hunting still beats a good day working. My pa always used to say. Za chvilku zjistíte, k čemu je. Tak, tady budeme následovat Kletuse. On nám naučí a ukáže nám, jak se loví. What is this thing in my mouth? And why do I have the feeling I'm not the first person to use it? I'll explain that in a while. Let's start with the basics for now. Elk senses are razor sharp. If they see you or hear you, you'll spook them, and they'll bolt. You gotta move slowly and quietly and keep that aside. But an elk's nose is as big as defense. When you're tracking elk, you always need to watch the wind direction. If you don't stay downwind of them, they'll pick up your scent and be gone before you can say boo. Especially with that distinctive pravo dole máte směr větru a rychlost. Musíte dávat pozor, abyste nestříleli ve směru větru, protože by vás ta srnka mohla ucítit. Tak přikrčíme se, abychom chodili potišejc. Tak teď na mapě vidíte červené kolečko, tam někde se nachází srnka. Tak, a teď nevím, jestli máme střílet do hlavy a... Trevor, you're colder than a mother-in-law's kiss. Alright, stick with me. I'll lead us further in. Keep quiet and stay close. Dobře, teď nevím, jestli to bylo správně, že jsem střílel do hlavy. Protože oni to mají jako trofeje, tuším, že to bylo používat. Takže je asi lepší střílet do srdcí. That's a diaphragm. Mm-hmm. An elk whistle, you and me. All right, give it a good blow. See if we tak, can get any nearby. Tak, teď zapískáme to, co máme v hubě. Tak, zmačkem. A vydá nám to tady ten zvuk. Like someone strangling a clarinet player, and I talk from experience. Shh, listen. Tak, tady je další. Ten teďku reaguje na to, naše, jak jsem zapískal. Tak a rychle, protože vidí, jak vidíte, tak na mapě to se zmizí, kde on byl. Tak najdem si ho. A dám mu to do srdce. Bylo to dobrý? Jo, tak teď mi říkal, že jsem jak profesionál, takže střílete do srdcí a máte za to více bodů. Pak když budete vlastně na tom lovu, tak získáte i víc peněz za to, když tu srnku zastřelíte do srdce a ne do hlavy, protože oni pak z toho dělají trofeje, maso prodají a nikdo nechce mít nad krbem pověšenou srnku s prostřenou hlavou. Tak jo, dáme si pozor zase na vítr, protože ten vítr, jestli si všimli, tak on ten vítr může měnit i směr. Tam běží. Já tě dostanu. Tak ještě jednou si zapískáme. Tak obejdeme si to, protože nechci, aby mě ucítila. Tak kde seš? Tamhle. You got this now, Trevor. You're on your own for the next one. Tell you what, I got an idea how we can go in on this together. Text me a pic of your next kill, and we'll talk business. I gotta go. Good luck. I'll holler at you in a while. Dobře, takže teď se zapískáme, někde se nám zobrazí, až se nám ozve. Tamhle. A dejte si pozor, protože i když jste lovec, můžete být taky lovení. Může vás tady začít lovit nějaká divoká kočkovitá šelma.
což se mi taky už stalo při jednom lovu. Šel lovit srnky pro peníze a pak najednou z křoví na mě vyběhla kočkovitá šelma, zakousla mě a spadl jsem na zem a neměl jsem mu šanci, protože ona vás srazí k zemi a vy než stanete, tak vás kousne po druhý a je po vás. Tak tady tu jsme zastřelili, vytáhneme telefon, zapneme si foťák, vyfotíme, krásná zvěř, a pošlem. Tak a tímto je tuším mise i u konce. A už se nám ozval. Got the photo, another nice kill. So this is what I'm thinking. All this demand for wild raised meat with them city folks right now? If we divide and conquer, I reckon we could make ourselves a tidy little sideline. Text me a photo of your quarry. I'll let you know what it's worth and come by to pick it up soon as I can. I like my meat with some age on it anyways. What do you say? Yeah, I say we'll see. I got a few other irons in the fire at the moment. All right, well, the offer's there. And you can keep that elk collar. Was my grandma's before she passed. Be hearing from you. Tak jo, to byla celá mise. Doufám, že se vám to líbilo. Jestli ještě nemáte odebraný můj kanál, tak si můžete odebrat. Budou tady další videa z série Grand Theft Auto 5. Dohraju vlastně celou hru na 100% a máte se na co těšit. Tak tady vidíte, máme tady kočičku. Nebo spíš horskýho lva, nebo jak tomu tady říkají. Ten by nás tady málem ulovil. Že jsem si ho všiml včas. Oni se třeba i zobrazí na mapě dole, tak třeba červená tečka. Tak a teď vidíte, dole na mapě je další. A už ho slyšíte i řvát, tak rychle pistolku. Tamhle už je. Málem mě dostal. To bylo fous. Tak jo, mějte se krásně a uvidíme se v dalším díle.